tutto sprava doleva. Na krátký úvod, dneska tady nebude moc srandy, ale jako by někdy bylo. Nedávno jsem četl v novinách, že na tom večírku byl každý, kdo v téhleté zemi něco znamená. A to mě zarmoutilo, protože jsem si myslel, že by tam měli být především ti, kteří pracují, kteří nám odváží odpadky a zametají ulice a vyrábí elektřinu a filtrují vodu, a ty tam nějak nebyli. Tady totiž v této zemi je slavný každý, kdo má do zadnice otvor. Naprosto každý. A s výjimkou několika málo hostů, které jsem dneska přemluvil ke spolupráci, nikdo z těch takzvaných lidí, kteří tady něco znamenají, půl metru za naší západní hranicí není znám. Přední ještě ano, jo? Pokud je tam nějaký pohraničník se samopalem, aby někdo nezdrhnul na západ. A já budu dneska dělat program, a budu ho dělat vždycky, a dělal jsem ho vždycky, pro ty, kteří nebyli pozváni na tu hostinu a kteří se starali o to, abychom tady nezahynuli v odpadcích, aby nám řáli kamna, aby nám přitekala voda, když se potřebujeme umýt nebo napít. A jako první můj host bude muž, kterého obdivuji pro jeho fyzické i mentální vlastnosti. Je to můj, mohu říct směle, dlouholetý přítel, podnikatel, filmař, herec. Je to pan Robert Rosenberg. Ano, je to můj dlouholetý přítel a nedostižný vzor, protože on je nejenom větší než já, myslím vyšší, jo, ne delší, a to ne. A je taky, myslím, mladší, nejsem si s tím úplně jistý. Já bych řekl, že ne. Ne, a Roberte, povězte, co se stalo, pro Boha? Někdo se ozývá, nedlužíte někomu peníze? Nebo někdo vám, on vám je chce dát zde při přímém přenosu. Já doufám, že jo teda, že mě někdo dluží peníze. A choďte, pokud mě někdo dlužíte, jsem zde. Šel zajíček brázdou, kapsičku měl prázdnou. Jo, jsem se nějak vlastním příčiním, jsem se dostal na mizinu. No a jak je to s vámi? Tak jsme na tom úplně stejně. Jo, výborně, výborně, no ale tak vám ještě jdou hodinky, že jo? No. Já už nosím jenom atrapu. Já kdybych neměl člověka, který mě věnuje, tak ani ty hodinky nemám, takže. Já taky vždycky chodím. To mě napadá, že mě to už od rána stojí. Já každý. Mě teda od rána taky stojí, ale. Robine, jak jsem vyrozuměl, tak vy jste přišeli s asistentkami. Mohu se zeptat třeba na vaši pracovní náplň dnes na. Tak já to můžu říct, já to můžu shrnout, dneska to bylo skutečně náročný, takže. Nechcete si lehnout? Já jsem nad tím přemýšlel, jo, ale fakt to nevadí. Ne, ne, odpočíňte si. Já totiž mám doma krásnou postel, hrozně velkou, ona má asi 2 metry a všechny jako návštěvy přijímám v posteli. Ono to zní blbě, ale fakt to tak je. A není to o tom, že bychom tam teda dělali ty hnusné kopulační pohyby, ale fakt to už neznám, sedíme. To už neznám. No. Ale vím, o čem mluvíte, četl jsem takovou knihu. Takže, no já jsem to. Takže dneska ráno do posilovny,
Potom jsme natáčeli na ulici, to znamená, dneska jsme okolo dálnice, takže jsme točili na parkovišti u dálnice. Na zastávce slečnu jsem nechal asi 100 metrů běhat nahatou po ulici a bylo to velmi zajímavé. Potom jsem tady dostal, přijeli mi z Polska jedna firma, co fotí latexový oblečení, takže tam jsem dělal ze sebe takovýho otroka a oblíkali mě do latexu a do kůže. No a pak vlastně jsme skončili asi v 6 hodin a rovnou jsem jel sem a jelikož máte super asistentky, tak mě ještě upozornila, že jedu pozdě, takže všechno jsem krásně stihnul. No. Jsem rád, že jste tady. Taky jsem potěšen, že vás vidím oblečeného. Já se snažím v poslední době být víc oblečený. No ne, ne, já jsem vás vždycky viděl, jak si, jak bych řekl, v kůži. To je pravda. Ve vlastní kůži. To je pravda. S kterou jste šel na trh. S tou já chodím furt a bohužel moc krát se mi to nevyplácí, no, kterou v našem státě. Od doby, co jsme se viděli vposled, jste si vypracoval vazbu. Kolik děláte bench press? Tak... Já se přiznám, já moc tohle necvičím, já radši si jdu zaboxovat a trošku pohyb. Já radši ten tanec a takovýhle. Řekněte mi pravdu, polknul jste někdy modrý kypřící prášek do pečiva? Ne. Já jo. A mám přítelkyni a ta ho polkla taky. Ježišmarja. No a bylo jí špatně a bolela jí hlava. Já se nedivím. No počkejte, jak to může působit na dívku? Já nemám shine. Já si myslím, že spíš tam je o to, že to prokrvuje jakoby ty genitální orgány nebo něco takového, takže teoreticky by to pro tu dívku mělo taky být, prakticky si myslím, že ona nemá ty stopořující tělízka, co máme my, a tak to nebude ono. Já měl dokonce přítele, dnes už není mezi námi, tak tomu směl říct, který když nebyl dosti zmužilý, tak manželka mu vyčítala, že jí to dělá schválně. Jo, no. To je jako zvednout ruku. No, tak já k tomuhle můžu říct jenom jedno, že jo. Já taky třeba, já nevím, průměru teďkom pracuju 3x, 4x do týdne, plus ještě my máme vlastní swingers party, takže po večerech si skočím odskočit na swingers party, plus teda shodou okolností v jednom nejmenovaném nočním podniku mám volný vstupy, takže občas tam jdu do práce. No a taky občas manželka otravuje, jako že by chtěla sex, no. Co to je? No právě, já jsem mi taky říkal, že s ní budu souložit jenom, když chci, a třeba loni jsem nechtěl. No. Láska? Mě to vadilo. Láska na 3. Smrt, to jdete na 4. Luštila, moje švagrová luštila křížovku a tam bylo láska na 3 a ona napsala cit. A můj bratr tenkrát ještě trochu mluvil, tak jí vyčítal, že jí nemůže ta tajnka vyjít. Tam mělo být pí, ne? Ne, bylo ne? Tam něco, jak jedna maminka od dvou dětí se zeptala, to je od M, viďte. A to bylo rozkošné, já doufám, že jim později ta tajnka nějak vyšla, nebo jasný. Jestli za to byla nějaká výhra, netuším. Řekněte mi, Robine, jaké jsou, budeme o tom mluvit, pač já jsem měl jeden takový pořad, kde jsem mluvil s profesionální nevěstkou a já bych chtěl od vás slyšet, protože mám taky zprávy od hereček, kolik je sazba za účast ve vaší produkci, ve vašem filmu? Tak průměrně tak 5 měsíců na tvrdo, no. To jsem chtěl slyšet, no. Existuje taky na měko? Čili nebudeme mluvit o penězích, ale v žádném případě to nejsou 2 miliony, že ne? To určitě ne. No. Tohle z toho zase vznikla trošku fáma, protože samozřejmě já mám za sebou nějaký lidi, kteří mají hodně peněz a baví je to utrácet ty peníze, což třeba já tomu nerozumím. A prostě oni si nadhodili, že by chtěli někoho v uvozovkách slavného, kdo by natočil nějaké lehtivé věci. No a tak samozřejmě padly otázky peněz. Můj osobní názor je, a teď nechci nikoho urazit, ale myslím si, že spousta diváků nebo spousta lidí, kteří sedí tady, tak jsou daleko krásnější než v uvozovkách ty naše top modelky. Takže já k tomu jenom snad říct, já bych jim nedal ani korunu. No. To by si měli ty lidi platit, ne? Ještě. No jasný. To, no když chtějí být zaznamenány na citlivý filmový pás, tak musí přispět. Já teda musím říct, že v soukromí jako tohle, co já dělám, že zaznamenávám na citlivý pás a za to mi ty lidi platí, no. A kolikrát se řekne, že třeba se mi ozve člověk, zavolá mi a řekne mi, hele Roberte, moje manželka v posteli stojí za prd, nemůžeš jí trošku zaškolit?
tak já se domluvím, dám si svoji sazbu a jdu ji učit. No. Jde o to, ano, jde o to se domluvit. Znáte to sám, že u chlapa to není ani o té fyzické kráse, dejme tomu, není to ani o tom umět přemlouvat nebo umět to okecat, ale umět tý ženský rozumět. A to je asi to nejdůležitější, prostě pochopit, co chce, na co má chuť, na co má city a co zvládne. No. Mluvíte neobyčejně rozumně. Na no, to, jak jste hezký člověk a mladý. Kolik je vám? 35? To ještě 33, ne. Za měsíc 33. No. No ne, že byste vypadal starší, to ne, ale mluvíte neobyčejně rozumně. A pochopil jste to, něco? To se lidem jenom zdá, to buďte v klidu, já zase tak rozumím. Prožil jste, posledních, dejme tomu 10-15 let jste prožil hodně v dívčí společnosti. To je taky, proč vás trošičku dali stranou, abyste si odpočal na pár měsíců. Jo? Pochopil jste něco z ženského principu? Jo. Ale co? Pochopil jsem asi ten největší základ, že, jo? Že ženský se nedají pochopit. To, je, to bezvýhradně souhlasím. Tak to je, ano? Tak to je prostě a bohužel já mám tu nevýhodu, že moje práce je zároveň i mým koníčkem a oženil jsem se a na tom je asi nejdůležitější, no to zase nevím, jestli taková sláva, ale ne, určitě ne, to bych křivdil manželce, ale jenom chci říct, že prostě u nás se nedá ten vztah udobřovat tím sexem, jako to má většina lidí a to je strašná nevýhoda, jo, že já se snažím spíš udobřit vztah tím, že fakt si lehneme do postele, pustíme si tu televizi a budeme relaxovat, no, nějaký ten sex, tam je jako její vedlejší produkt, jelikož moje manželka dělá stejnou práci jako já, tak toho je přehršleno. Já jsem četl, že nikdy nenatáčíte s vlastní ženou. No, já k tomu mám odpor, já k tomu mám odpor. A jak, ne, to je skutečně jenom... To je pravda, to je pravda, já se za to nestydím a právě to je o tom, že my máme každý trošku jinou představu o tom umění v uvozovkách a my se pak na place chytneme a to pak se může stát, že někdo odchází s monoklem, s modřinama, tak, takže aby jsme předcházeli těmhle s těm jo, divadlům, konflikt. Pro hosty, tak se tomu vyvarujeme. Tu se můžete ptat mých asistentek, oni vám to potvrdějí. Já jsem vás viděl, já mám velikou sbírku DVDček a viděl jsem vás v několika filmech a byl jste i s francouzskými chlapci. Zhodně. Nevím, jestli to byla vaše produkce, teď už si přesně nespojím, protože já ty titulky vždycky urychlím, jo? Víte? A já až se dívám na tu vlastní akci a představuju si, že jsem tam. Jo, že se toho zúčastňuju. A to je, to, tak by to mělo být? Tak no, by to tak mělo to fungovat. Je, tak to je, tak to je. No, a pak přijdu na jiné myšlenky a můžu zase pracovat. Protože vidím, že když už ne já, takže lidé krásně a zdravě žijí. Jo? A tam byli Francouzi, kteří už se vyskytují, já nevím, jak tady mohl být ten film s nima. Byly tam naše herečky, ale byli tam francouzští chlapci. A vy jste nad nima vynikal. To bych netvrdil asi ale takhle, jo. Ale jinak shodou okolností, teda, když už jsme u toho, tak tato produkce, kterou vy jmenujete, protože s těma Francouzima já jsem pracoval 4 roky, tak to bylo pro Dolly Buster, což je docela paradox, že to skoro nikdo nevěděl, ale já jsem byl jediný Čech, který pro toho jejího manžela, ne přímo pro ní, tak dlouho točil, potom jsme začali pracovat s Videoramou a to byl Michael Shy, no a 6 let nebo 7 let jsme takhle blbnuli. A je pravda ta, že já jsem si musel svoje místo v tom zahraničí hodně tvrdě vydobít. Přece jenom kamkoliv jsem přijel, tak prostě řekli vesnický balík z východní Evropy a bylo to těžký, no. Bylo to těžký, dneska už na mě koukají jinak a dneska naopak jsou to mý kamarádi a oni sami mi volají, přijeď Roberte, bude prdel. Doufám, že velká. Teď jsem zrovna chtěl říct, jsem zapomněl dodat, že doufám, že ne moje teda. No, no jo. Plně chápu vaše zaměření. Ano, vy rozhodně nepatříte k těm 4%. Ne. Nerozbíjte mi to tady, to, jsem to leštil celý dopoledne. Máte moc energie a moc síly. A teď mi řekněte, jezdíte ještě na motorce? Samozřejmě, tak já spadám nebo jezdím za motorkářský klub, takže pořád. Motorka je moje velký hobby a láska. No jo, protože vy jste chlap, který dokáže zvednout, že jo? Kolik má, 200 kilo? No, přes 200. No, tak to já bych ji nezvednul. Ale to jde jenom o grif, to není zas tak těžký, věřte mi. To je stejný přesně jako u mě s tím přirozením, že to je fakt jenom pocit, jenom prostě chtít. To je záležitost vůle. Přesně tak, to je jenom skutečně vůle. To budu muset někdy vyzkoušet, já už jsem kolem tak
31 let impotentní, tak já zkusím někdy dneska večer zapnout vůli, jestli by to fungovalo. Já si myslím, že vy s tím problémy nemáte. Většina lidí, kteří s tím skutečně problémy nemají, tak se o tom nebojí mluvit. Když to naopak ty lidi, kteří s tím ty problémy mají, tak vyzvídají na známých, na sousedech a tam je největší asi to riziko, že prostě oni nechápou, že když ten problém není, tak se nemusí řešit. Když je, tak by se měl řešit a měl by to řešit lékař. A pak potažmo, dejme tomu i ta pilulka, no. Nějaká. Pilulka, Já jsem dostal nějaké pilulky, které jsou na klouby a jsou taky modré. Tak já to denně polikám a opravdu to funguje. Na ty klouby teda? No ne zrovna tak na klouby, ale v těsné blízkosti. Já teda... V doplňkách výživy docela se orientuju, mám jich spoustu a stojí mě to měsíčně spoustu peněz, ale já jsem zjistil, z těch naturálních věcí nejlepší je tribulus. Prostě to je věc, která funguje jak na ty svaly, tak na ty klouby a hlavně i na to libido a na tu potenci, no. Že to vlastně zvyšuje testosteron. A co vepřový koleno? Na rovinu vepřový koleno je úplně výborný, ale nejsem si jistý, jestli zrovna to má ten kladný vliv. Vepřový koleno, že člověk by se pak stal prasetem, jo? Že by se vlastně, pokud je kanibál... A já furt, proč mi říkají prase, protože mám rád ty vepřový koleno. A máte je rád? Mám je rád, no. To doporučuji, tak já vás někdy pozvu. To já budu jedině. Přítelkyně dělá mimořádné koleno a ona má takový kolena, že já vždycky přitom jí koukám na ty její kolena a připomíná mi to vepřové kolínko s křenem. A hořticí. Prosím? A hořticí. Jo. Křen s hořčicí smíchaný dohromady. Jasný. Tak jsme zase už u jídla, protože v láska životě... Láska prochází žaludkem. Ano, v životě jsou tři největší věci. Dobré jídlo a dobré pití. Nic. Nic. Víte, Roberte, vám... Tak určitě chtějí říct velký dluh. To znám. Vám a soudní výlohy. Budete platit taky nějaké soudní výlohy? Už jsem platil. A teď můžete ale přiblížit tu cenu v řádech 100 milionů. Tak já musím říct, dokonce už mi vrátili kauci, což je jako dobrý. Ta byla 600 tisíc? 600 tisíc, ano, přesně tak. Ale soudní výlohy mě stály 11 tisíc, což nebylo zase... To je velmi slušné, to je přesně moje penze. No, tak na to budu mít. To je dobré, přeju vám, aby to všechno velmi dobře dopadlo. Protože jste už to dopadlo, já už vlastně jsme byli v těch trestních činech, který nám dali, tak jsme byli ve všech bodech obžaloby zproštěni. Mě bohužel teda nechali rok podmínku za to, že jsem u sebe měl nějaké omamné látky. No. Souhlasíte se mnou, že česká dívka je nejlepší na světě? Jo. Děkuju. Je to daný, je to skutečně tak a ať je to jakákoliv modelka, i ty s prominutím světový, tak když půjdete hloubit do kořenů, tak určitě tam je něco od nás. Prostě my Češi jsme krásný národ, jsme hezcí lidé. Mluvíte mi z duše. To je realita. Vy jste živoucí oslava češství. Proto tak tady bydlím a nemyslel jsem se pryč. Tak já nevím, jakou máte práci ještě dnes večer, ale pokud ji máte, tak aspoň jednou ještě za mě. Pokusím se. Ahoj. Ahoj. Je to milý chlapec a musím přiznat, že to není žádný sráb, že se dovede podívat do očí a že mám velmi rád. A kdybych měl takového synáčka, tak bych byl poněkud šťastnější, protože já nemám takového synáčka. Ale čertovem, uděláme teď něco zase úplně jiného. Pozveme sem fantastický čtyři kluky a budou to, a to si přijdete na své, po všem tom kecání, je to pan Škorpík, pan Kolár a v neposlední řadě pan Korn a pan Uličník. Chlapci, pojďte na scénu. Tak.
A já vás, pánové, poprosím o píseň, ale nezačínejte hned. Já vás poprosím o píseň. Mám pochopitelně, nevím, jestli je poslední album, kde zpíváte, a tu nechci teď, já vím, že mi ji nezaspíváte, mohu ji poslouchat reprodukovanou, kde zpíváte, u nás už se nehádáme, kdo má větší pole lán. A abyste věděli, poč vy jste sami mladíci, tak to je píseň, kterou jsem poslouchával v 50. letech, když jsem jezdil s koňma někde v JZD. A tak to tam, ten amplion těch jezedáků v té vesnici, už ani nevím, jak se jmenovala, tak to reprodukoval. Úplně vážně. A vy jste to, to není parodie, vy jste to udělali tak nádherně, že přece budu pak žebrat, kdybyste zaspívali s tou někdo. Je na vás Jiří hodnej. On je Někdy jo, ale jinak je pes. Pes? Jak pes. Kdy? To pedant. Jsme teda obdivovali, tohle jsme si říkali, že to nemůže vydržet. Ten ono to taky nevydrží, protože já myslím, že sám a brzo skončí, že vy možná jste labutí píseň celého pořadu. Protože jsem to dal polštářek právě. Ředitel, jo, chcete přitejt nohy? Ne, jemu jsem ho tam dal, kdyby upad, aby si nezranil hlavu. To mám být já, ale nevím přesně, jestli jsem takhle drsný, jo, to na omak. No jsem drsňák zkrátka. Rád vás vidím, protože vás považuji za veliké profesionály. A opravdu vás poslouchám, což bych mohl taky kecat. A mazat vám med kolem mikrofonu. A to zpíváte vy? To bolero. To bolero. Tu kantilénu, to je žrádlo. Je to hezký, je to hezký. Mě to baví. Jo, mě taky. To je radost na obou stranách. Jak dlouho spolu fungujete? 6,5 roku. V manželství prý 7 let je rozhodujících. Máte ještě půl roku do rozchodu anebo do utužení? Nevím, jestli to sem patří, ale dám vám hádanku, co je manželství. Manželství je hrubý vpád do soukromí. Tak nějak, asi jo. A někdo z vás je ženat? Já. Ubohý chlapče! Já jsem spokojený. Ne, to starají samozřejmě, když se to povede, tak je to skvělá věc, protože člověk má někoho, kdo mu zatlačí oči, že jo? S nima je to výborný, protože každý máme tak jako určitou sílu v určitém směru. Třeba Dušan, ten z nás umí nejvíc vtipů. Jako to je jeho silná stránka, s tím, jak je vysoký, tak jsou samozřejmě nejvyšší kvality. Jo, se to rozlehá taky dobře z té věže, že jo? A Jirka, ten samozřejmě toho nic nezaskočí, co se hudby týče. A David, ten má z nás nejvyšší hlas, takže vždycky nejvíc slyšet. Nejvíc pracovitý, musíš taky říct. Takže nejvíc pracovitý. Vy jste vynikající zpěváci a proč si tak zakládáte na takovém, řekl bych, nevšedním oblečení? Tak já si myslím, že ten design prostě je potřeba i k tomu, co člověk dělá. A ta značka, ten způsob, kterým se člověk prezentuje, buď podtrhne tu věc nebo tu záležitost, kterou děláte, nebo vám naopak teda nic nepomůže. A my máme Mařenku Markovou, která nám teda vytváří kostýmy. A je to velmi zkušená paní s ohromnou fantazií a cokoliv po ní chceme a cokoliv teda připraví a vymyslí, tak je naprosto geniální, protože samozřejmě má velké zkušenosti, protože vlastně celý život se tomu věnovala a dokáže vycházet ze současných trendů a přitom ale je velice, velice osobní a velice osobitý nápady má. No. A jsem šťastný, že jsem směl přispět několika ilustracemi k vaší desce, protože pro mě to byla veliká čest. A pro nás taky. Taky nás to velmi bavilo. Že jsem se dostal zase k výtečným věcem, které jsem
poslouchala, které doporučuji našim divákům, i když oni si radši asi poslechnou Dáchňu, jak je tak odhaduju, a víte, co ti myslím. Dechovou. Deutsche Plechmusik, ja? Ale ne. Je to skutečná hudba, pač zpívat a kapela, to je asi tak to nejtěžší. Je právě možná na tom pěkný to, že ten hlas je vlastně jako zvláštní nástroj, a když se to podaří, jak si napsat a dát dohromady, tak jak to píše Jirka, tak to dopadá dobře. No. A nás to teda samotný překvapilo, že i posluchači a diváci na koncertech jsou nadšený z toho. Stačilo vám to, drahoušci? Chcete víc? To, ne, to jsou profíci, ty nemohou víc. Jo? Ty nemohou víc, pač to nemají ve smlouvě. Snažte se to pochopit. Hezky jsem jim to řekl, co? Obhájil jsem svoje hosty. To bylo skvělé vystoupení. Jsem vám za ně vděčný a ještě na mě počkejte, prosím, v šatně, protože bude závěrečná fotografie na závěr, jo? Děkuji. A jako třetí host, a není to nějak podle důležitosti, a možná, že mi řeknete, že je to podle výšky, je to taková drobná, elegantní, malá blondýnka. Za chvíli uvidíte. Je to jedna z dcer tohoto národa, které proslavili tuto zemi, které pro ní opravdu něco udělali. Nebudu vás dlouho napínat. Je tak drobná, že si možná ani nevšimnete. A přichází Iveta Hlaváčová. Vítejte. Dobrý večer. Řekněte mi, rostete ještě pořád? No jasně. Do 20 let se roste. Čili ještě... Já jsem pořád ve vývoji. Ve vývinu. Jo, vlastně ve vývinu. My jsme se to učili. Ale to je to též. Ano? Dobrá. A to budete mít 3 metry potom? No počítám tak 20. Jestli to bude tady tím tempem, jak to jde, tak asi 20. A třeba ta voda tomu nějak prospívá, že vás jako protahuje? No určitě, protože vlastně tím, jak se pořád v té vodě natahuji a chci být první v cíli. Ano. Tak co vítězství, to vždycky nějaký milimetr, centimetr, a pak to tak dopadá. Jste zanesena v Guinnessově knize rekordů jako majitelka nejdelších nohou na světě. Tak zní to dobře, možná tomu tak bylo, ale už tomu tak není. Má někdo ještě delší, to není možné, to už musí být zrůda. No tak, to nebyla lichotka. Ne, počkejte, ne. A kdo vás proměřoval? Normálně z agentury Dobrý den, což je vlastně agentura, která přeměřuje vlastně české rekordy, a pokud chcete být zapsán do Guinnessovy knihy rekordů, tak nejdříve musíte oslovit českou agenturu. A to už je snad 10 let. Přijeli do Blanska, protože já jsem z Blanska, a přeměřili mě nohy a bylo. A je pravda, že měřili 3x a po každý to bylo jiný? Je to pravda, no. A zvolili tu menší a nevím, proč tu nejmenší zvolili. Tak, to nejmenší zvolili jako rekord. Jo. A to měli zvolit to největší, co je to za zápis do Guinnessovy knihy. Těžko říct, no, protože to dělali poprvé, tak vlastně já jsem určovala určité normy, takže jsme se víceméně domluvali my a já jsem navrhovala tu nejdelší a oni zvolili to nejkratší, no, takže jsme se nedomluvili. Měli aspoň zvolit zlatou střední cestu. No, tak... Těžko říct, zlatá, proč se tak rozhodli. Co znamená, že s klecí rybářům pouštíte ryby na svobodu? No já když plavu, tak se docela nudím. Když plavu takový ty dlouhý tréninkový kilometry, tak se koukám na dno a tak různě a tam prostě vidíte rybářský klece. Ano, kde mají úlovky. Kde mají úlovky a samozřejmě jsou plný, takže já se vždycky potopím a ty klece otvírám. Do jaké hloubky? No někdy to bývá docela drsný, protože už i ty jako uši cítím a bolí, ale jako stojí to za to, no. Kolik je to třeba 5 metrů? To je víc asi. Víc se potopíte? No,
jako nad 5 metrů tu bolest necítím v uších, ale potom 8, 9. Já bych měl rekord v potápění, ale i několik hodin, ale nepřežil bych to. Jo, tak to potom jo, tak já jsem na tom skoro stejně, ale tohle to mě docela baví, takže vždycky, když vidím nějakou klec, tak se potopím a pustím to. To je krásné. To, z toho musí, to je takový kormorán vlastně, protože vy je nejíte, ale to, z toho musí mít ty rybáři upřímnou radost, ne? Když zjistí, že ty ryby si to otevřeli ploutvičku a ne, já se snažím aj ty klece trošku jako zničit. Z čeho jsou ty klece? Ups, to je normální kov, železo. Kov, železo. No, není to jednoduchý jako to skřivit, ale já, abych jim i trošku jako pomohla, tak ono to někdy tím, že je to zapasovaný v tom písku, nebo je to nějak zašprajcovaný, nevím. Čili je v řekách, ne v moři? V moři, v moři. Proč myslíte, že v řekách? Něco jsem řekla blbě. Protože moře je slané a to je blbý propleť, ne? A vy máte pleť nádhernou. Jak to? Moře je výborný. Vodě. Prosím? Moře je výborný propleť, ba naopak. No moře, pokud si pamatuju, když jsem v něm plaval, tak nadnáší trochu, nebo... No dobře, ale to přece nevadí pleti. Ta sůl? No jasně, to je výživa, to je výborný, to jsou minerály. Ale to je novinka, to mi říkáte úplně no, nové věci. Můžeme si povídat. No ano, když si povídáme, ne? To je dobré. Tak to vám prospěje. Zuby vám to vybělí, pleť vám to spraví, vlasy vám to vyživí. Co chcete víc? Však právě proto plavu. A plavete často? Plavu často, hodně, no. To je obdivuhodný. A plavete jenom jeden styl, to znamená kraula, neboli volný styl? Na tréninku plavu všechno, když se mě chce. To není nějak jako limitované, nebo není to tak, že když plavete v závodě kraula, že byste museli v tréninku plavat jenom kraula, ale naopak pro ty ramena je dobrý, když si zaplavete protipohyb, což je znak. Na sílu zase plavete motýl. Prsa, no, ty mě moc nejdou, tak ty plavu jenom tak z nudy. Ale v závodě plavu jenom krau, protože nejrychlejší. Pomyslíte na davky a rodinu a všechny ty ostatní katastrofy? No, jak vás tak poslouchám celý večer, tak asi v davky by nebyly to nejrozumnější. A rodina, to znamená dítky? Rodina asi patří k životu, no. Takže určitě v budoucnu by se tam objevit měla. Skvěle. Mohl bych kmotřit, jestli tady ještě budu? To není špatný. Kmotříček. Kmotříček, pan Saudek kmotříček. Nesežiju to moc při oslavě, slibuju. Ne, opravdu. Fakt? Dobře. To jsem tak rád, já mám svědky, tak si to pamatujte všichni. To jsou všechno svědci Jehovovi. Ops. Tato vznešená společnost. Bylo by velmi laciné vás obdivovat jenom proto, že máte mimořádně dlouhé nohy. Tak především jste mimořádně statečná holka, která ví, co chce, jde potom a taky to dosahuje. Což je vodítko nebo recept pro všechny naše holky, kteří chtějí něco dosáhnout, ale musí proto něco udělat a vy proto něco děláte. No já doufám, že ano. No. Já jsem celý život toužila jenom potom, aby si mě někdo mohl vážit, aby když jednou budu mít rodinu, tak aby děti mohly být pyšní na svou matku. A to taky budou. To se uvidí. Ještě mi vyprávějte, když jste plavala přes La Manche. Jak se stravujete? Stravuji se... Z lodě? Samozřejmě je vedle mě doprovodná loď, která asi zhruba po 15 minutách vám dává v kelímkách stravu. Buď je to tekutý, nebo může to být i banán, nebo prostě cokoliv máte rádi, ale většinou je to tekutá strava, no. A víceméně se pije jenom. Ta jedna trať, vy máte rekord, je 7 hodin? 25 minut. 7 hodin 25 minut. Mm-hmm. Nepřetržitýho plavání. Nepřetržitýho. Ne, to pochopte, pro mě je to něco nepředstavitelného, že jo? Já plavu přes rybník a už se potím. Pro mě plavání naprosto přirozený pohyb a vzhledem k tomu, že už od 6 let plavu, což už plavu teda... To není tak dlouho. Pro mě je to přirozený, no. Já jsem si jednou zkoušela měřit tepovou frekvenci a při plavání mám nižší než při chůzi. No, chůze hlavně po brněnských ulicích není zrovna povznášející. Tak to bude možná ono. Já jsem zkoušela i po plážích a pořád to bylo vyšší, no. Protože přece jenom u toho plavání člověk leží, takže... A jak to měříte? No, mám plavecký vlastně jako spotrestr, takže ano. Mě to zaznamenává tepovou frekvenci a mám přehled. A když jste v cizině, tak se domluváte anglicky? Ano. Umíte tedy anglicky? Normálně, domluvím se. So that's the time to wish you all the best.
for the rest of your life. Thank you very much. Tak tohle je tedy chvíle, abych vám přál to nejlepší po celý, ne zbytek, ale po celý váš život, který bude dlouhý, sladký a plodný, a hlavně vám přeju první holku, protože já nemám to štěstí a v poslední době mám malý kluky a to je strašlivý oprus, jestli znáte to slovo. Takže konečně ve vysokém a zralém věku si přeju dívku, protože vím, že ty už od mládí rozumí životu a pořád se nervou a nemají rozbitou hlavu od nějakého kamene nebo něco takového. Miláčku, zůstaňte dělat hačí. Já pozvu ještě skupinu našich hostů a uděláme si závěrečnou fotografii.